Takže tady to je spawn, tady máte ze začátku vždycky to. Do popisku videa dáme odkaz na tamto server. Tady máte, pojďte sem nahoru. Pojďte sem nahoru. Tady máte VIP a tak dále. Fly, prefix, ještě se dodělává. A určitě. No a tady venku, pojď. Tady venku máme admin team. A jsem tu já. A tady Fred Jones je majitel. Takže jeho se stýká na všechno. A Killer je spolumajitel. A Vitinho je hlavní admin. A jinak tady je už asi tak nějak plno. Ne, helper, hledá se no. Takže ještě helper vám zbývá, ale teď to je moje vilka, ještě se staví, ale tak ještě počkáme a tamhle vidíme, že tam které budeme hlasovat. Tamhle si staví barák. Pojďte se kouknout, kdy si tady staví barák. Mon! Tady si staví Mon barák. Neboj. OK, takže tady to by byl asi server a teď nějaký informace. Takže pojďte zase střih.